Takže vítám vás u dalšího dílu hovoru z Trutnovské lesárny a ne setkání s významnými lidmi České lesnické akademie. Dnes bych vám rád představil našeho absolventa, pana inženýra Miloše Baláka. Lesu zdar. Lesu zdar. Lesu zdar. Tak, Miloš Balák je současně ředitelem lesní správy Lány. Odmaturoval v roce 1985, tuším správně, ano. Odmaturoval na naší Alma Mater 1985 a potom šel na lesní závod Mladá Boleslav. Ano. Tak a odtud po roce 92, odešel do soukromého sektoru, kde absolvoval spoustu různých lesnických manažerských profesí. Miloši, jaký máš vztah k lesárně? Tak lesnická škola Trutnov, dneska Česká lesnická akademie, tak samozřejmě byla mojí alma mater viridis. Škola, na kterou já jsem se hrozně těšil, když jsem se připravoval na to studium. Prakticky, když si dneska vzpomenu, já jsem odcházel ze základní školy po absolvování 8. třídy, tenkrát byla ty učební osnovy byly tak, co se týkalo mého ročníku, tak nastaveny. Tak jsem se na to připravoval prakticky 2 roky na to, abych zvládl přijímací řízení, abych uspěl při těch přijímacích zkoušek, jak z matematiky, tak českého jazyka, protože to byl můj obrovský sen, asi zhruba někdy bych řekl. Do 5. třídy základní školy jsem stále ještě uvažoval například to studium veterinární školy, pak v průběhu té 6. třídy se to jednoznačně překlopilo na zájem o to lesnictví a myslivost obecně a hrozně strašně moc jsem tu školu chtěl studovat. V té době byla lesnická škola Trutnov jedna ze 3 lesnických škol v České republice spolu s Pískem a s Hranicemi, kde byl poměrně vysoký převis poptávky, řekl bych v dnešním slova smyslu, zájemců o studium proti tomu, kolik těch studentů skutečně mohlo studovat. To znamená, zhruba v mém ročníku, když já jsem dělal přijímací zkoušky, tak to znamenalo na 60 dětí přijímaných do dvou tříd, tak přijímačky dělalo někde mezi 300 a 400 uchazeči budoucími zájemci o studium. Takže to bylo takové velmi pro mě i těžké. Byl jsem z toho velmi nervózní. Jo. A pak jsem byl o to strašně rád. Prostě obrovský štěstí, který jsem já pocítil, když jsem se na tu lesárnu dostal a mohl jsem ji studovat. Takže to je vzpomínka na to, kdy já jsem do lesnické školy do Trutnova přišel. Přišel jsem tam z Mladé Boleslavy, kde jsem se narodil a kde jsem žil. Kde již předtím, než jsem do lesnické školy nastoupil, jsem absolvoval takové drobné praxe u Forsta Milana Janečka v oboře Klokočka, který byl spolužákem mýho otce ze základní školy zase. Takže já jsem vlastně přišel do určité míry částečně připraven, co mě čeká, protože můj mentor Forst Janeček byl také absolvent střední lesnické školy Trutnov. Takže já jsem se velmi těšil a Trutnovskou lesárnu. Jsem fakt měl rád to studium, akorát mě to přišlo, že to strašně rychle uteklo. A to si musel být ale výborný student teda. No. Když se dostal v takovém počtu, no rozhodně jsi byl lepší než já jsem se dostal až na podruhé, takže. Tak já si myslím, že to asi není úplně tak podstatné, nebo v té době určitě nebylo, důležité bylo. Potom, když jsi se do té školy dostal, jak úspěšně jsi absolvoval, a jak se ti tam dařilo, jaké věci si po tobě třeba i na té lesnické škole zůstaly, protože já jsem byl v té době jsem aktivní člen jezdeckého klubu, který byl při lesnické škole v Trutnově na bojišti, tenkrát zřízen. Přispíval jsem tenkrát do lesnického, do našeho časopisu lesnické školy, do facíru, takže to byly takové věci, na které teďka, když si tak vzpomenu, tak to byly věci, na které hrozně rád vzpomínám a které mě provázejí celý život, opravdu celý, protože nakonec manželku jsem si našel taky v Trutnově, jo. I když to už jsem studoval vysokou školu v Brně. Tak to je krásné, že jsi spojen nejenom se školou, ale i rodině. Ty jsi nepocházel z lesnické rodiny teda?
Ne. My jsme prakticky byla zemědělská rodina. Já jsem nedávno, když jsem měl 50. narození, tak jsem od manželky dostal, takový ten krásný obraz s tím vývojem toho ty rodiny, kdy od roku 1619, vlastně 19, jo, kde ta rodina, to jméno toho, ten Balák, jakoby pocházelo. Takže můžu říct, že my prakticky jako rodina jsme pocházeli ze Sobotky, ze zemědělské rodiny. Takže celý život jsme byli zemědělci, nebo část rodiny byli učitelé. Takže z tohoto já vlastně pocházím. Takže lesnický jsme jen, prakticky lesnický vzdělání a lesařinu jsem první z rodu, který to vlastně dělá. No, ale tak vztah k půdě tam je samozřejmě. To máme velmi společný jako lesáci a zemědělci. Určitě. Mně bylo prozrazeno, že jsi byl taky zaměstnancem České lesnické, respektive Střední lesnické školy v Trutnově. Ano, je to pravda. Ještě než jsem nastoupil na Vysokou školu zemědělskou lesnickou fakultu v Brně tenkrát, tak jsem měsíc odpracoval jako vychovatel na domově mládeže lesnické školy. Vzpomínám na to hrozně rád, doba to byla velmi krátká, bylo to spíš o tom, abych před nástupem na lesnickou školu možná vydělal nějaké peníze, možná i zůstal v tom Trutnově, který mi hodně přidal srdci. A vlastně já jsem byl aktivní stále člen toho vědeckého oddílu na bojišti, takže jsem se i věnoval v tomto smyslu těm klukům, který tam na těch koních jezdili. Takže to mělo takový jakoby široko, jak bych řekl, takový širší záběr moje pracovní zařazení toho vychovatele, než jenom ta vlastní práce toho vychovatele. Jak říkám, byla jednoměsíční, ale bylo to nádherný, bylo to krásný, ráda to vzpomínám. Možná tě svoji vizí trošku potěším. Jednak to, co jsem mluvil před chvílí, tak cítím takovou významnou obrodu v současné době Facíra jako časopisu. Dostává se do jiné dimenze. Máme úžasné studenty, kteří ho dneska dělají v barevné verzi. Hodně se tam publikuje. Začíná být poměrně velký zájem tam publikovat, takže to je první věc. Určitě zapomněl jsem ti ho přivést, to je škoda, ale příště ti ho přivezu. Děkuju. Protože fakt si myslím, že to je moc pěkná věc. A hlavně, že ten Facír jako časopis školský náš má obrovskou tradici. Dokonce jsme se teďka na lesnické fakultě MZLU Brno s panem děkanem bavili o tom, že jsme seděli a pan děkan říká, no my teďka jako jediná fakulta vydáme ten lesnický studentský časopis. A já mu říkám, pane děkane, to máš špatné informace, to my ho vydáváme. A máme Facíra a teď se sešly ty dvě redakční rady a začaly spolupracovat, takže i takovéhle věci se dělají. No a tou druhou věcí je, bude to náročnější, ale já když jsem nastoupil do Trutnova na lesárnu, tak ze mě tam byli koníci a já bych ty koníky chtěl taky vrátit zpátky. Neříkám, že to bude šágy a Arab, jako byli tenkrát, ale nicméně i kdyby byli dva chlaďasy, tak si myslím, že by byli krásný a že to do té školy prostě patří. No. Já určitě ano, protože vím, že tam dneska na lesárně fungují kroužky, třeba kynologický kroužek, jo, kde to je jasná vazba na tu myslivost a lesařinu, ale ty koně samozřejmě do toho lesa patří. Dnes samozřejmě jsou v mnoha místech vytlačeny nějakou mechanizací, která dokáže do určitý míry zastoupit, ale vždycky do určitý míry. A už jenom ve vztahu k té historii, co ty koně vůbec v tom lese odpracovali a co určitě ještě odpracují, bylo dobré, kdyby k tomu, jak se říká, ty studenti aspoň čichli. Jo? A když prostě nebudou mít tu možnost si na to sáhnout, což od toho právě ten vzdělávací proces vůbec je, aby byl co nejširší záběr pro ty studenty, tak to samozřejmě nikdy tak nebudou vnímat, jako když opravdu to poznají na vlastní ruce, na vlastní oči, ne? Jak se říká, na vlastní kůži. Já jsem ještě na začátku na něco zapomněl, Miloši. Já bych ti chtěl strašně poděkovat za školu, protože mezi školou a lesní správou Lány funguje skvělý přátelský vztah, funguje tady vzájemná spolupráce. Naši studenti sem chodí na praxe, na brigády,
Učitelé sem jezdí a děkujeme lesní správě Lány za to, co pro lesnickou školu dělá, protože naši studenti tady zase můžou získávat prostě jiné zkušenosti. Můžou se podívat do jedné z nejkrásnějších a největších obor v České republice. Můžou se podívat, jak funguje hospodaření v oboře. Můžou se podívat, jak funguje hospodaření na tomto významném majetku, protože sem samozřejmě na tomto významném majetku se hospodaří trochu jinak, než se hospodaří na normálních lesnických celcích. Děláte tady samozřejmě výzkumné projekty. Vím, že tady děláte třeba výzkumný projekt lesnický, dokonce ve spolupráci s panem inženýrem Šimerdou. My jsme se o tom spolu s panem inženýrem Šimerdou při rozhovoru bavili. Takže to jsou všechny věci, za které jsem ti chtěl ještě na začátku poděkovat a doufám, že spolupráce mezi Lesní správou Lány a Českou lesnickou akademií bude pokračovat. Jo? Děkuju. Prosím tě, na koho si vzpomeneš? Kdo tě napadne jako první jméno, když se podíváš zpátky na lesárnu v Trutnově? Tak mě napadne několik jmén. Já nezapomenu samozřejmě, jako první je můj třídní profesor, pan inženýr Břetislav Hofmann. Druhý, řeknu, je Miloš Doležal, jako ředitel v té době lesnické školy Trutnov. A pak spousty dalších profesorů, profesor Mimra, profesor Valkoun, lidé, kteří jsem já měl to štěstí, že to byla vlastně taková ta, jak my jsme tenkrát říkali, stará generace, kdy to byli chlapi prakticky, kteří měli třeba posledních pár let do důchodu a já jsem měl to štěstí, že jsem je samozřejmě zažil aktivně jako profesoři, kteří mě některé, řekl bych, ty stěžejní předměty vlastně učili. Takže to jsou ty osoby pro mě, jak říkám, základem pan profesor Hofmann, protože my jsme si pak s Břetislavem už tykali, když už já samozřejmě jsem už pracoval nějakou dobu v lesnictví a setkávali jsme se dlouho, jezdil jsem za ním do Trutnova, pořádali jsme i určité i takové malé akce, přátelské, kamarádské a Břeťa tenkrát v té době, když to takhle řeknu, tak byl velmi tvrdý profesor, on byl velmi tvrdý na nás. Jo. On měl vlastně poslední ročník, jsme byli jeho poslední ročník jako třídní náš profesor, takže on nebyl zvyklý na studenty z 8. třídy. Jo. On preferoval studenti, kteří jsou již zdatní fyzicky, morálně, psychicky. Prostě optimálně již vědí, že to opravdu chtějí studovat, protože mají za sebou třeba ten rok toho učiliště odborného lesnického. Takže ze začátku z nás opravdu nebyl nadšený, ale pak ten vztah se nějakým způsobem vyrovnal. Věřím, že dneska z mých spolužáků, s kterými se pravidelně po 5 letech vždy scházíme v Trutnově, takže na něj všichni vzpomínají dobře. Tak ono, všeobecně ty osobnosti, které ty si vyjmenoval, tak zrovna tam se prolínají samozřejmě ty naše vzájemné studia, kdy tito pánové, většina z nich končila za mě, když já jsem studoval na lesárně. A to byly prostě ikony, to byly osobnosti, to byli středoškolský profesoři, kteří tvořili tu školu. A mám strašnou radost, že se objevují podobné jména a jsem přesvědčený o tom, že za 10, 15, 20 let budou ty samé ikony, protože to si myslím, že jedno období trošku chybělo. Já bych možná ještě připomněl, jsem zapomněl, ono těch profesorů bylo hodně, Mubik, Buckovi oba a tak dále, ale pana profesora Sixtu jo, bych rád připomněl, který vlastně taky jakoby zanechal v nás hodně, řekl bych, znalostí, zejména z toho oboru pěstování lesů. Měli jsme i to štěstí, že jsme měli možnost vycestovat i do zahraničí s ním a vidět některé věci, z kterých paradoxně čerpám až dodnes. Jo. Ať je to výběrný způsob hospodaření ve Švýcarsku a tak dále. Je to zajímavé, že opravdu ty věci, které třeba v té chvíli jsem nedokázal navnímat tak, že by byly jednou pro mě mohly být pozitivní, protože jsem se díval na to z pohledu mladého člověka, který má moře po kolena a mládí má samozřejmě pouze jenom zelenou, tak dneska vidím, že jak hluboký znalosti oni do nás dokázali ty chlapy v té době dostat. Tak byl to ten zájem, že jo, ta chuť a to je to už, jak se říkal, o tom,
To samé bylo pro mě, já jsem vyrůstal v Trutnově a pro mě byl velký sen se dostat na lesnickou školu do Trutnova. A když jsem se tam dostal, tak jsem byl samozřejmě velmi šťastný a strašně jsem si toho vážil. A chtěl jsem nasávat ty informace, chtěl jsem studovat to lesnictví a zajímat se o tu přírodu. A to samozřejmě určitě spojuje většinu absolventů lesárny v Trutnově. Určitě ano. Když už jsme u těch profesorů a vzpomínáme tak krásně, tak nesmíme zapomenout na pana profesora Jindřichovského, protože to byl člověk, v jehož podání hospodářské úpravy lesů, které v té době možná bylo podstatně méně záživné než třeba ochrana lesa, pěstování lesa, myslivost, tak prostě dokázal v nás zbudit takový zájem, že tu hospodářskou úpravu lesů, kterou vnímám jako jeden ze základních nosných vědních oborů lesnictví, dokázal dostat. Protože to bylo opravdu jeho práce pedagogická v tomto směru, jak říkám, protože ta hůlka úplně na té střední škole nebyla ten takový ten hlavní zájmový předmět nás mladých studentů nebo žáků, tak on to pan profesor Jindřichovský dokázal, takže to bych taky rád na něj vzpomněl, protože vyučoval, jak já říkám, jeden ze stěžejních lesnických oborů, a to je hospodářská úprava lesa. Určitě vnímáme to tak, zrovna na té hospodářské úpravě lesa dochází teďka k nějaký obměně, takže zrovna scháníme někoho klíčového, kdo by právě si vzal ne úplně katedru. Ona to není úplně katedra, ale taky bych si to dokázal představit, protože podle mě předměty pěstování lesa, ochrana lesa a hospodářská úprava si to zaslouží a měli by mít jako takovou svoji katedru, která bude složená z více profesorů a prostě bude jeden, který to potáhne. Vzpomeneš si nějakou veselou historku ze školy? Veselých bylo strašná spousta. Já bych jenom připomněl taková možná, která je hlavně úsměvná, veselá z dnešního úhlu pohledu. Jo? Vzpomínali jsme, ať nechodíme daleko na Břeťu Hofmana, na pana profesora Hofmana, který, když jsme nastoupili jako mladí chlapci do lesnické školy, tak nám řekl jedno zásadní heslo, které musíme dodržovat. Za prvé, mladý člověk chodí do školy vždy upraven, v dlouhých kalhotech a v kožené obuvi. Žádné tenisky, žádné kraťasy, žádná dlouhá hára. Za druhé, den má 24 hodin. A za třetí, mladý organismus je elastický a přizpůsobivý. A podle toho s náma taky pracoval. Měl to potom i nádherný úsměvný věci, kdy jeden můj spolužák nastoupil hned první den v kraťasech jako do školy a druhý byl zarostlý a tak dále. Takže to byly nádherné věci, které se dneska třeba možná sněme. Tenkrát on samozřejmě byl velmi důrazný a vyžadoval důsledně plnění svých pokynů, což musím říct, že tam příliš prostoru pro jakékoliv demokratické postoje k těmto jeho zásadám neexistovaly. Ale určitě nám to neuškodilo, naopak nám to výrazně prospělo a jak vidíš, vzpomínám na to dodnes a rád tyhle ty jeho slova používám, když se snažím poučit mladé chlapce. Já to vnímám úplně podobně, s tím, že dnešní den by se mu nelíbil, že zrovna dnešní den máme ve škole takzvaný teplákový den. Jo. A to jsem ani netušil, jak jsi mi nahrál na tohle, protože dneska je teplákový den, tak ono vždycky někdo vymyslí nějakou ptákovinu a oni to mají jakoby všechny střední školy, takže dneska učitelé i studenti byli v teplákách některý, když jsem ráno odjížděl sem, takže to by tě velmi rozesmál. No, jsem rád, že ty jsi to nedodržel dneska, no, a protože jsi opustil budovu lesnické akademie, musel jsi samozřejmě být v lesnickém obleku, to je pořád. Miloši, jak vnímáš současný lesnický školství v České republice? Český lesnický školství, já se na to dívám tak asi ze dvou úhlů pohledu. Jo. Já, když se podívám do takové ty historie ranější, to znamená období po těch 90. letech, pak rok 2000 a výše, tak začalo vznikat podle mě velké množství středních škol s lesnickým zaměřením, které vlastně se etablovaly z bývalých učilišť nebo učňovského školství.
Já jsem přesně o tom, že právo na vzdělání má každý, pokud prostě má ty schopnosti a chce být studovaný, tak prostě na to má samozřejmě každý právo. Ale myslím si, že zrovna to se týká lesnického školství, tak úrovni toho těch absolventů to trochu uškodilo. Je to i z toho důvodu, že bylo to takové období, kdy nebyl takový zájem o to lesnické školství z řad dětí. To byl takový ta doba, kdy vlastně jednak nebyl takový zájem, jednak vzniklo větší množství středních škol proti těm posledním původním třem Písecký, Trutnovský a Hranický střední lesnické škole, pokud nebudu brát teda ještě učiliště s maturitou. A to je jeden ten problém, který vidím. Druhý problém, který vidím, je ten úhel toho pohledu vůbec zájmu o to studium a jako takový ten odklon od té klasické lesařiny k jiným, i když na první pohled příbuzným oborům, jako je ekologie, možná dřevařina, možná nějaké věci sociálně právního charakteru a tak dále. Takže to byly doby, kdy vlastně se nám pak stalo a nevím, do jaké míry, Miloši, ty už pamatuješ z doby, kdy jsi začal působit v Trutnově, ale byly to doby, kdy se vlastně bralo do školy stejný počet uchazečů, kolik se jich přihlásilo, ba i míň. Jo. Takže to byly doby, které prostě vidím, že nebyly úplně pro tu lesařinu to optimální, co by mělo pro tu lesařinu do toho budoucnosti, do toho budoucna v té klasické práci lesnický být. Co je pravda, jestli můžu, tak je ta, že v současné době to vnímáme, se to výrazně, výrazně lepší. Vidím to, že se samozřejmě profilovaly některé ty vzdělávací zařízení, se výrazně vyprofilovaly. A je zájem studovat o některé tu lesařinu přímo na těch konkrétních lesnických školách, jako je třeba Česká lesnická akademie, což si myslím, že je ta správná cesta. Takže věřím, že ta cesta je v současné době nastavená dobře. Co bych ještě doporučil, to je věc, kterou si tady i zmiňoval, a to je provázanost vlastně toho školství s tou praxí, kdy my máme uzavřené memorandum s Českou lesnickou akademií jako lesní správa Lány, příspěvková organizace Kanceláře prezidenta republiky. Stejně tak to máme i s Pražskou zemědělskou univerzitou, lesnickou fakultou, kdy tady prostě dochází k tomu protínání ty vědy s tou praxí, což je hrozně důležitý. My to umožňujeme na našem námi spravném majetku. Na druhé straně samozřejmě je to velmi pozitivní pro nás, pro ten lesní majetek, že zachycujeme i nové trendy, které prostě samozřejmě, kterým se nebráníme a ani bránit nemůžeme a jsou velmi důležité pro ten další vývoj. Takže to je takový můj pohled. Vidím, že se to trošičku lepší. Pro mě důležitá a zásadní, bych viděl, je pro ní ten průnik, ty praxe s tou teorií. A pozor, nezapomínáme na učňovské školství, které je strašně důležité, protože tam nám chybí strašné množství lidí, nejen v těch těžebních oblastech, kdy ta těžba samozřejmě se dá částečně nahradit tou mechanizovanou prací. Ale i ty pěstební činnosti, ať to jsou pěstební dělnice, ať to jsou pěstební dělníci, protože to zakládání lesů, prořezávky, to jsou disciplíny, které jsou zásadní pro budoucí vývoj toho lesa a samozřejmě by měly mít i oporu v tom, že ty lidé, kteří tuto práci dělají, mají za sebou nějaký vzdělávací proces a těžko někdo potom může napadat jejich schopnosti, které praktické určitě jsou, ale i v té teoretické poloze. To s tebou samozřejmě plně souhlasím, protože ten odborný kvalifikovaný personál nám v lesnictví chybí a to jsem pociťoval už jako zaměstnanec Lesů České republiky samozřejmě, kdy bylo vidět, že ne každý dobře vyučený středoškolák na průmyslovce může prostě dělat hajného, může dělat odborný dohled nad pracovníky z třetích zemí a podobně. Nicméně je úžasnou věcí, že naše lesnické učiliště ve Svobodě nad Úpou, které patří po Českou lesnickou akademii,
je teda jediné v republice, které naplňujeme plně. Bereme tam teda 100% samozřejmě uchazečů, který se přihlásí, ale nicméně to vychází tak, že se nám hlásí vždycky tak, že naplníme třídu, což je paráda. No a k té druhému dotazu, co jsi na mě měl, já mám to štěstí, že jsem přišel dělat ředitele na Českolesickou akademii, kdy ty počty začaly růst. Určitě to je demografickou křivkou a dalšíma jinýma věcma, ale co chci říct je, že dneska na posledním přijímacím řízení se přihlásilo o 100% uchazečů víc, než jsme mohli vzít. A samozřejmě i mě to těší, protože zase roste prestiž, roste zájem a konkrétně lesnického oboru, což je pro mě úžasná věc. Je to tak, jak já jsem se o tom zmínil, když jsem říkal, že se prostě některá ta školská zařízení jednoznačně vyprofilovala díky nejen své historii, ale i díky té práci, kterou tam profesoři a zaměstnanci těch škol odvádějí a je o to studium tam výrazně větší zájem než někde jinde, což je v pořádku. A asi je to i správná cesta, kdy se může někdo rozhodnout, kde chce studovat. Co je důležité, protože já to vidím ze své zase vlastní praxe, kdy my jako lesní správa Lány se snažíme hodně pracovní činnosti dělat vlastními zaměstnanci. Samozřejmě to není všechno možné v současné době. I době té kalamity, která současné kůrovcová, hlavně kalamity, která je zapříčiněna tady v naší oblasti dlouhodobým šestiletým suchem, tak která samozřejmě nastoupá, že musíme využívat i ty zahraniční dělníky, které si zmínil, bez nich si to vůbec nedovedeme představit. Ale přesto se snažíme mít otevřené brány, jak já říkám, lidem, kteří by chtěli pracovat u nás i v těch velmi pro mě velmi důležitých profesích v dělnickém pěstební činnosti. Je to hrozně důležitý a budu rád, když tyto lidé budou dneska se ucházet o to zaměstnání u nás již prostě s tím, že budou mít za sebou nějaký ten vzdělávací proces, který je fakt důležitý. Je opravdu důležitý. Co by si poradil, Miloši, současným studentům? Co by si jim poradil? Jako, myslím tím směrem, jak studovat. Jo, už úspěšně byli přijati, jsou v prvním ročníku České lesnické akademie. Co by ty si jim poradil? Já bych jim poradil dvě věci. Za prvé, snažte se studovat, dokud můžete. Veškeré odklady čehokoliv je špatně. To znamená, když se vám nebude chtít na vysokou školu a přesto na to budete mít, nebo tam budete přijati, budete v prvním ročníku, přerušíte si na rok jenom proto, že se vám nechce, nebo se vám chce něco jiného, je to podle mě špatně. Pokud nemáte nějaký zájem odborný, že máte šanci studovat nebo nějakou činnost dělat v zahraničí, která vás, jakoby ty vaše znalosti posilní, je to špatně. Takže studujte, dokud to jde, maximálně využívejte, dnešní doba je k tomu velmi nakloněna. Ty možnosti jsou obrovské. Je i spoustu příbuzných oborů lesnických, které je dobré neminout, ať je to ekologie, ať jsou to rekultivace různé a tak dále. Takže na to bych ekonomika důležitá. Takže na to bych zvedám k tomuhle výstražně ten prst. To je to nejdůležitější, proto na té škole jste. Druhá věc, sportujte. Sportujte, je to dneska podle mě strašně důležitý v době, v které žijeme, kdy veškeré informace, které dneska kdokoliv chce, si je schopen najít z pohodlí obývacího pokoje svého domu nebo rodičů. A ta fyzická příprava je důležitá i pro tu aktivní práci, která do budoucna ty studenty čeká. Takže pro mě optimální absolvent lesnické školy, jak střední, tak vysoké, je ten, který je výborně, výborně teoreticky připraven s určitou praxí, kterou mu samozřejmě dovoluje získat jeho studijní obor a samozřejmě fyzicky zdatný, ať už je to kluk nebo holka, je to úplně jedno, ale prostě tohle to jsou dva základní atributy, které já takhle vnímám. Samozřejmě chápu, že ne každý tu možnost má. Někdo samozřejmě může mít určitý handicap, ale i pro tyto lidi samozřejmě v lesnictví místo vždycky najdeme.
To je super. My se sportu samozřejmě na škole snažíme věnovat. Je to poměrně důležitá věc a to nejenom v rámci výuky tělesné výchovy, ale jeden z nejoblíbenějších kroužků je hokej dneska. Jo, to by tě potěšilo jako velkého fanouška hokeje. Takže o hokej je obrovský zájem. Jo, obrovský zájem. Oni chodí, kroužek chodí uklízet po hokejových utkáních na stadion, za to máme zadarmo domluvu s městem a skvělou podporu, že pak můžou chodit hrát večer hokej, takže chodí hrát hokej. Děvčata s nima chodí bruslit. Tak to je rád. Jo, takže bruslit se chodí, hraje se florbal. Samozřejmě vychovatelé vedou odpoledne sportovní kroužky, volejbal a obecně míčové hry v tělocvičně, chodí se běhat. Máme dneska orientační běžce, máme mezi sebou samozřejmě sport je taky střelba, takže věnujeme se hodně střelbě. Jo. A my se snažíme, samozřejmě budeme se snažit vybudovat hřiště, což je můj velký cíl, vybudovat venkovní hřiště, protože venkovní hřiště Česká lesnická akademie nemá. Mm-hmm. Takže chceme za domové mládeže vybudovat venkovní hřiště, aby jsme ještě toto podpořili. To je skvělý, co jsi řekl. Co by si popřál České lesnické akademii? Trudnově. České lesnické akademii bych popřál jednu zásadní věc, aby ona byla tou do budoucna preferovanou lesnickou školou, na kterou budou se děti, studenti, žáci hlásit, budou chtít studovat. Pokud ti vystudují a uspějí, budou hrdí na to, že jsou jich absolventy, stejně jako jsem hrdý já, že jsem tím absolventem lesnické, střední lesnické, tenkrát ještě technické školy Trutnov. A těším se na to, že ta doba taková nejen, že přijde, ale ona už dneska, jak cítím, tak nastává. A že bude ta Česká lesnická akademie tou vyprofilovanou školou, která, na kterou, jak já říkám, každý absolvent prostě bude hrdý. To děkujeme za toto úžasné přání, to si přejeme jistě všichni. Ono se dobře pracuje jako s těmi lidmi. Já jsem jako ředitel velmi spokojený s lidmi, kteří tam pracují, protože ty staví tu školu, ty staví to jméno. A musím fakt říct, že s většinou lidí jsem spokojen. Většina lidí tomu obětuje svůj soukromý čas. A to jsou ty základní věci. Chuť, energie vlastní. To je ono, jak jsem mluvil o těch mimoškolních aktivitách. Tak kroužky odpoledne. Tak jedeme, dneska máme rybářský kroužek, myslivecký kroužek, máme školkařský kroužek. Jo. Že si brně i včely snad. Jako máme včelské kroužky a to jak v Trutnově, tak ve Svobodě. Jo. Hmm. Ne, tak ta nabídka těch mimoškolních aktivit je obrovská u nás, ale i tímto směrem a je to skvělý, jo, že ty profesoři nejenom v těch lavicích se věnují těm studentům, ale potom v těch mimoškolních aktivitách. Je to obrovský kus práce a já jim za to strašně moc dík, protože říkám, je to v soukromém čase a strašně si toho vážím, ale to jsou ty věci, které budují tu školu, které budují celý to jméno té školy a je to skvělý, že to takhle je. Je to důležité si uvědomit, že je to akademie lesnická. Lesnictví odjakživa byla služba. A to si musí každý uvědomit, že to není o tom, že tam na 8 hodin přejdu někde z paneláku, když nikdo takovou možnost jinou nemá. Ale prostě tu služba, která je 24 hodin, jak říkal pan profesor Břetislav Hofman, jo, prostě je to služba a lesnictví je služba a také třeba se k tomu dívat. Je to služba, dá se říct, i veřejnosti, protože se spravuje nějaký majetek, který přesahuje jenom výchovu toho lesa, pak jeho zpracování a pak zase výchova do kolečka na konečný proces jako jediné obnovitelné suroviny v současné době, tedy dřeva. Ale je to i spousta dalších mimoprodukčních funkcí lesa, které jsou postaveny na těch třech základních pilířích, tom environmentálním, tom hospodářském a tom ekonomickém. A je to o tom, aby si to i ty budoucí absolventi, a jsem rád, že to říkáš, od těch zaměstnanců školy, že to tak vnímají, že to vlastně je služba. Vždycky to služba byla, služba to je a služba to bude. Přesně tak, no. A pak to v těch lidech zůstává samozřejmě, anebo se to v nich půduje, že už to v nich předtím nevzniklo a nesou si to do toho zaměstnání, do toho lesnictví. A pak potom ta služba vypadá úplně jinak a i ta pracovní pozice toho lesníka samozřejmě jiná, kdy není od 7 do 15.30, ale služba lesníka je prostě služba 24 hodin denně. Tak ty pravidla, jak si říkal, jak vám říkal Břeťa Hofman, tak o tom to je. Dokázal bys porovnat
školu, který si chodil ty a škola, která je v Trutnově teď a chtěl by se tam vrátit? Takhle. Porovnat to, já si myslím, že asi nejde. Nejde to porovnat z mnoha důvodů. Byla jiná doba, já jsem studoval v období socialismu, teď je období demokracie, jiný přístup k informacím, co jsme měli my, co mají studenti dneska. To je dnes neporovnatelné, srovnatelné. Vybavení, který v té době my jsme měli špičkové, dneska, když jsem navštívil školu při jejím výročí, jsem byl překvapen, co všechno je možné a jaké úrovně ta škola dosáhla. Ve všech směrech, nejen jako odborných předmětech, ale už jenom ta tělocvična, jo, a tyhle ty věci, ten servis pro studenty, domov mládeže, kroužky, prostě v jakých prostorách oni se můžou ty studenti etablovat. Je to prostě svým způsobem v tomto neporovnatelné. V čem je to porovnatelné? To, že furt studujeme stejný lesnický obor, že furt budeme ty lesníci, a budeme stále se snažit prostě tady pěstovat ten les se všemi jeho atributy, které jsou. Co bych lesnické akademii popřál je to, ať je taková, jaká je, ať se dál rozvíjí a ať je o ní slyšet. Nejen v odborné lesnické veřejnosti, ale i v té laické veřejnosti, ať je o tom slyšet, že lesnictví patří k věcem, který souvisí s tímto národem. A chtěl by se s tam vrátit? Hrozně rád bych se vrátil do třetího ročníku. Třetí ročník lesnické školy Trutnov byl pro mě nejkrásnější ročník, který bych mohl studovat celý život, pokud by mi to někdo platil. Už jste mohli legálně na pivo. Bylo to takové to období, kdy samozřejmě bylo moře ještě víc pokolená, už člověk byl jako vyhraněn, byl nějakým způsobem zkušený, měl ještě daleko do přijímací zkoušek na univerzitu, měl ještě daleko do maturit. Měl zase za sebou takové ty první kroky prvního, druhého ročníku, ten stres toho, co bude bydlení rok ve Malých Slatoňovicích na internátě, protože v té době jsme dojížděli prakticky denně. Byli o hodinu dřív ve škole, čekali jsme na to. Prostě věci, které dneska nejsou možné. Tak tohle to jsou všechno věci, které samozřejmě já dneska vidím, že se strašně výrazně posunuli. Ale ten třeťák si myslím, že i dneska je hodně podobný tomu třetímu ročníku, jako to bylo za nás. Takže pro mě ano, třetí ročník střední lesnické školy, dneska České lesnické akademie, rád bych se tam vrátil. Tak to je hezký, to nás těší, protože si v životě prošel různými lesnickými funkcemi, společnostmi. Vyzkoušel si z toho poměrně v životě hodně, i když jsi mladý chlapec ještě. Děkuji. A je hezký, že by ses rád vrátil zpátky, co je velká čest pro Českou lesnickou akademii. Miloši, já bych ti strašně rád poděkoval za dnešní rozhovor tady na krásném místě lesní správy Lány, příspěvkové organizace Kanceláře prezidenta republiky, ano. Jak se naučil správně ten celý název. Ano. Chtěl bych ti za to poděkovat, byl to skvěle strávený čas a chtěl bych ti popřát hodně štěstí, zdraví a lesu zdar. Lesu zdar.